Ale takže tento seriál se jmenuje Pod lupou. Ale tento seriál se vám možná bude líbit. Dnešním hostem je, počkejte, já to tady musím srovnat. Teď jo, je to fakt tady rozbordovářený. Se studio nám moc nedrží ten. No a dnešním hostem je... koho to tady máme? Blue. Blue, přivítáme tě. Au. Dobře. Tak Blue, řekni nám svůj příběh. Tak dobře. Pardon. Takže. Měli jsme závody se svými sestřenicemi. Já jsem dozbírala akorát kousek sýru. Měli jsme házet do takové krabičky. Co mi tam hodila? A přišla za mnou moje sestřenice. Ahoj, nemohla bych si od tebe vzít pár sýrů. Promiň, ale teď to fakt nejde. Mám soutěž. Tak pak jsem odešla ještě pro pár mrkví. A pak už nevím, co se stalo dál. Kde si jsem? A tady. Vyprávila jsem. Tak dobře. Tak se vydáme na věc. Tak počkej. Chvilku. Teď se koukneme na naše podezřelé. Mašlička, kámoška. Hafík, bratranec. Katka, sestřenice. Co to je? Tak jdeme na náš podezřelé. Pojď první.
první mašličko. Je ti to. Zůstaň v řadě. Ale to neznamená, že jsem to byla já. Jdi do řady. Přijde sem Kateřina. Stoupni si do toho. Máš moc malé tlapky. Dobře, můžeš jít. Dejte Hafíku. Hafíku, ty tu taky zůstaň. Tak ještě jednou se to poměříme. Pojď, Hafíčko. Tobě je to moc tlusté. Můžeš jít. Tak je, Hafíku. Můžeš to. Ale to neznamená, že jsem to byl já. Tak jdeme šetřovat. Podívám se, jestli tam skutečně nejsou. Fakt tam nejsou. Skutečně. Asi to budou jenom ty. Jdeme na. Přiznej se, byl jsi to ty. Dobře, byl jsem to já. Proč jí to vzal? Viděl jsem své sestřenici, že měla tolik sýrů, tak si mi nějaký vzal. Aha, našli jsme pachatele. No, dobře, jdeš za to do vězení. A proč? To byl náš seriál